Čau lidi, já jsem Admes a tentokrát vás vítám do našeho videa. Dneska si zahrajeme minihry znova Battle. Vítám vás u třetích miniher. Tentokrát dneska nás bude hrát 8, což je zázrak. No, já si myslím, že se do toho můžeme pustit. Čekáme ještě posledních 20 sekund a nejsem tu sám. Protože představuju Caitlyn až na poslední chvíli, ale já za to nemůžu, musel jsem vám rychle říct, co tady vlastně jde. V prvním díle si můžete podívat, o co tady vlastně ta minihra spočívá v tom. To jsem vám už říkal, že jo? Jo. Tak pokud vidíte špatně kameru, tak pište do komentářů, ať ji vstavím lépe. Ano. A budu rád za každý like. Jo. To bude teda hodně rád. No jasně, mám ty nejlepší item. Toto, a to je snad nejhorší item na mlácení. To pustíš, ono se to ještě zasítí bez. Jej. Co je toto? Blast Protection. Tak pojďte vy, kaniny. Aha, mám bo. Proč to necháváš to TNT? No protože když půjde za mnou, tak čum. To je hajzl, nepouchu. Pojď sem! To je holka. Ne. Nevím, má jí normálně. Jablíčko. Jsou všichni mrtví. Jenom to je debil. Tady jenom někde. dva jsou mrtví. On tady někde hoří. Jo, on týmuje. A on mě zabije, já už to vidím. Hoď mu to. Tak já se bojím. Já než bude vybírat čestku, tak jestli mám tam pustit TNTčko. Jo, nebo ne? Ne. Počkej. Já nevím. Jako nechci, já už mám plný inventář. A chtěl bych tvoje boty. Jaký má? Žilo zlatý. To je moje. Kámo, mě nechavej itemy, jo. Jsem na to specialista. Místo botíček. Já jsem si vždycky podívat, jestli náhodou nechystá na mě meč a nebrousí ho. Už. Hele. OK, já jsem si vzal, nevím co. Tak, no, potřebuju ho, když mám toto. O 1% silnější. Děkuji. Už tady na 4. 4, no tak to jsme 2 určitě proti 2. Tady dám stejček. A jak budete vy 2? Tak já mu rozkoupu rypak, protože mám. Co má? No děkuji za šíp, ale. Ne, on musel mít taky toto. Ježíši Kriste, proč mu to tak chystá? Jsou plný mentálové. Tak teďka nevím, jestli vyhraju, protože jestli stihne nazbírat armor. Tady někdo umírá na hlad. Tady je. Ty konino! Bych tě nejradši zabil za to. Ale ty jako nemáš skoro nic. Nemám! On umírá na hlad, tak to asi rašný. Wow. Jinak bych se chtěl omluvit, že to video je nedotočené. A pokračování bohužel už neuvidíte. To je smůla. Jo. Tak. Helmička. On nemá. Ty konino. Ty hajzle. Ještě jednou po mně něco hodíš a zabiju tě. Ty ko. Já už jsem celou, že to je on. Kde je? Já sejmu. Myslím to opravdu vážně. Jo, tam jsem mlátil.
Kámo, kdybys mi ukázal, on jde za mnou. Nedovolím, že teďka zautočí. Až budu vybírat Ty nějakou. se nemá. Jo, počkej, až spadne. A teď ho dosejmu. Botičky. No, ty zrovna potřebuju. A kalhotky. Botičky, kde jsou? Kde jsou kalhotky? Ne, já potřebuji kalhotky. Ne, botičky nepotřebuji. Kde jsou kalhoty? On měl taky tu sekiru. Já chci kalhoty. Já už je mám vlastně. Kde je ten koněnas? Tam je. Lidi! Takovej shot do ksichtu. Úplně, on umíral na hlad, on žral a já, jak určitě měl tak 2 srdíčka a já ho dorazil lukem. To jsem ale lukostřelec. No, tak to odpojil. Je host. Proč? Škoda. Proč? Nebe. Ale pokud si někdo bude chtít zahrát se mnou, tak mi napište jméno do komentářů. A já si s váma rád zahraju. Když tak s váma natočím i video o miniher. V dalších, jako například 4. a dalších dílech o miniher už nebudu připomínat, takže ten, kdo má PlayStation 3 a online Botičky máš. Minecraft, tak Zůstaň dělat, máš dobrý věci. nemůžu. A ten, kdo má Minecraft PlayStation 3 online, tak mi napište do komentářů, jak se jmenujete. Ty Piču. Hej, počkej, takový hacker, ne? Tak si nehraju. Okay. Tak ho odpoj. Já nejsem host. To máš On si vezme tu čestku. Ty pič. ostatní. Hej, co na mě všechno Jste už hází. jenom 3. Já půjdu sem schválně. A potom ho zhodím. Co je? Takový hacker. Hacker Ale jde. před chvílou mě úplně hitoval nějak randomkově. O, já jsem normálně šel, byl jsem tak od něj 5 bloků a on mě furt hitoval. Tak jako, ale lidi, já s tímhle hrát nebudu. Měl ho odpojit, ten host. A já jak ho odspojím? Ten host ho má odpojit. No, ale on nevěděl, že je takový... Promiňte lidi. On nevěděl, že je takový hacker. A Caitlin. Tak jsme zpátky. U dalších miniher. A po mně zrovna někdo střílí. Mě nezavěš. Pokud najdu zlatý armory a železnou sekeru, tak zůstanu u čestek. Já to uklidím, ať to nezmizí. Protože sedím se, že už tam nebude ani jeden luk. Okay. Já jsem nechtěl dal L1 a ty žerou úplně všechno. Lidi, čumte. Už jenom 11 sekund. Už 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. On si myslí, že jsem nějaký youtuber, nebo je to nějaký cipáček. Jak se jmenuješ? Vy jste nám 2? Než tak já to vyhraju. Protože jsem v PvPčku nejsem nejhorší. A co mi vzal? Nic. Sharpness 1 a Sharpness 3, tak kámo, vypadni. Tohle si zahodím. No jo. Ha. A tady byly samý tyčky, to mi sere. Když půjde, tak já na něj názím všechno. Chácha. Tak já to přeskočil.